Takhle se hraje Minecraft Skyblock v reálném životě. Děkuju The Mist. Právě vytváří svět. Úplně normální svět, předpokládám. A zadá tam Skyblock. Jo, vytváří Skyblock. Už můžete vidět, že se to generuje. Co se stalo? To není normální Skyblock. Takhle se to normálně neprogramuje. Co se tam děje? Na Skyblock si musíte stáhnout mapu, tenhle týpek si žádnou mapu nestáhnul. Jak se to ty bloky takhle skládá na sebe? Co se tam děje? Co je tohleto za Minecraft? To vůbec nechápu. Co to má za ruku? To jsou realistický ruce. Kámo, ty hraješ Minecraft, jsi si jistý, že hraješ Minecraft, nejseš v reálu. A najednou je tam nebe, normální nebe, ne žádný Minecraftový, ale normální, nebo vypadá to hrozně... What? Kde to je? Lidi, jako vypadá to trošku jako Minecraft, ale trošku mi to připomíná že to je reálný svět. Na co se právě díváme? OK. On jde těžit strom. Jo, ta ruka bolí. Jako já když bouchnu do stromu, tak mě to taky bolí, lidi, takže chápu, že ho to bolí. Ale on je v Minecraftu, tak necítí bolest, ne? Nebo... Jak se to rozbilo? Co to bylo? Kámo, vem to do ruky. To spadlo dolů a pryč to... To spadlo pryč z ostrova. No, tak teď přišel z hodně dřeva, který je vzácný. Dokonce nemá ani sazenice, jestli se neplatu, takže... Nevím, jak bude přežívat. On to rozmáčkl. Jak musí být silné, abyste rozmáčkli prostě v holé ruce dřevo, lidi. Já na to sílu ta fakt nemám. Kam to hodil na zem? OK, on vyrobil crafting table. A tam má sazenici naštěstí, saplinky na zemi, takže nemusí se bát. Jak se to otáčí? OK. Co vykraftí? Typuju, že asi krump, já bych si udělal krumpáč nebo meč. Něco takového bych si udělal. On si kraftí další crafting table. Co vyrábí? Tyčky, nenásily, tyčky. Jo, tyčky a vyrobí si lopatu. To vypadá krutě. Lidi, co je to za texture pack? Já si tohle chci taky zahrát, líbí se mi tenhle Minecraft. Jo, chci si tohle zahrát, prosím, pošlete mi někdo mody, shadery, cokoliv je potřeba, ale chci si zahrát tenhle Skyblock. Vypadá to fakt hustě. Co bude dělat teď? Natěží si hlínu. Pam, pam, dej vytěžit. Wow, ta realistická tráva vypadá fakt krásně. Musím říct, že ta realistická tráva se mi fakt líbí. Oh no, bouřka, bouřka, to není dobrý, kámo, to není dobrý. To se naplní takhle vodou? Zombík. Ten zombík nevypadá moc realisticky. Co udělá? On mu to zapíchl do... What, on mu utrhl hlavu? A teď do něj udeřil blesk? Tohle vypadá strašně creepy, lidi, to je mnohem víc creepy než normální Minecraft. Teď je tam láva. Je mu prostě blesk vytvořil lávu. Co to má být, jo? To je krutý. Koukněte se na to. Wow. Teď se mu to naplní vodou. On jde udělat asi cobblestone generátor. Jak se to slívá? Tak tohle bylo hodně dobrý, to vypadá, ta láva vypadá hrozně dobře, lidi, ta láva vypadá hrozně dobře. Jestli láva vypadá i takhle v reálu, tak bych si chtěl tomu pořídit blok lávy a někam si to dát. Vím, že to je nebezpečný, ale když to vypadá takhle hezky, jako koukal bych se na to místo televize. Vypadá to fakt, fakt překrásně. A co bude dělat teď? Položí cobblestone, on si staví barák, to jsou nějaký mini cobblestone, nebo vypadá to docela, je to malý, je to menší než ten crafting table. To jsou mini cobblestone. Nevím, co to je za bloky, ale co vytváří pec? On vyrobil pec, on jakoby postavil, jasný, už to chápu. A tady má nějaký obsidiany a dřevo. Kde vzal obsidian? Kámo, ty jsi to načítoval, že? Že jsi to načítoval? Nám to můžeš říct, ale ty jsi předtím neměl. Ani neměl jak získat, když nemá diamond pickaxe. Jak by to získal, lidi? Tady to... Nebudu radši nad tím přemýšlet, jak to získal, protože možná podváděl, což mi nepřijde férový, ale je to realistický skyblock, takže nad tím nemůžeme moc přemýšlet. On dá upít zombíka, pečený zombík, jako, to může být asi chuťově dobrý, nevím. Zajímá mě, kolik to dá hangru, to bude chutnat možná jako zombie kebab. Jo, je to fakt zajímavý, že prostě jde upít zombíka. On ten strom zasadil. OK. Ten zombík se fakt peče, koukněte se, úplně rudej.
A co bude dělat teď? Ten strom vyrostl! Má tady čestku, otevírá čestku. On jde do netru, asi má namířeno jít do netru. Vezme si nějaký obsidiany. Jak se to točí, what? Jem to ukradl Enderman, oh, on to po něm hodil? To vám jako Enderman může z ruky utrhnout blok, tak tohle. Kdyby tohle bylo fakt takhle v Minecraftu, by to bylo hodně na nic. Vemte si, že máte třeba stack diamond bloků. Přijde Enderman a vytrhne vám to a zdrhne. To by bylo hodně naštvané, kdyby se mi stalo. Ale tohle je asi jiný případ. Co bude teď? Ho, on to odrazil, on to chytil. Zhoď to Endermana dolů, kámo. On bude za ním, ne? Nebo... Není, on jde udělat fakt portál? To mě zajímá, jak vypadá realistický Nether lidi, jako to mě fakt hodně zajímá, protože nikdy se nad tím nepřemýšlel, jak to může vypadat. Tam budou čerti, ne? I když to asi ne. Už to staví. To je pak strašně krutě, jak jsem to točí v rukou. Kam to zmizlo? What? Jak? Jak to, že se to takhle dává nahoru, kámo, ty máš nějaký cheaty, nebo jak to děláš? Už to staví. Paráda, má to hotový. Co to tam bylo nahoře, nějaký zabugovaný? Ta láva, pořád nemůžu se, ta láva vystříkla nahoru a za ten portál jak vypadá. To je prostě, tam jde vidět, co je na druhé straně, tak tohle je fakt hustý, tohle je fakt hustý. Je to úplně geniálně zpracovaný, že vidíte, jakoby, co je na té druhé straně, než byste tam byli, fakt se mi to líbí. Ale ten Nether není zas tak realistický, nebo mi to jenom přijde, že není realistický, nevím. Přijde mi takový hodně běžný oproti tomu normálnímu skybloku. Ten skyblok vypadá fakt dobře, v porovnání s tím, jak vypadá běžně. Ale tohle to nevypadá tak hezky, jo, tady to vypadá nic moc. On se koupe? On se ten zombík koupe v sauně? Co to má jako být, že je zombík v sauně? Je to sauna, ne? Nebo zombík skeleton? To vypadalo trošku jako bazén, ale je to sauna, lidi, je to sauna, nebo se mi to jen zdá, nebo je to normální pokoj? Fakt jsem nevěděl, že takhle vypadá realistický Minecraft, že tam prostě mobové jsou v sauně. Jo, tohle je hodně weird. Koukněte se na to. No to není sauna, kde to jsou? Jsou ti mobové, co zabil? Kde to jako je? Kde to je? To je nějaký respawn svět? Co tam dělá villager? On řekne, kdo se z nich může oživit? To určují villagery, to villagery ovládají Minecraft svět? Takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlel. Jo, zabil Ghast? Takže on mu to dal a potom ho pustí? Mu musí říct důvod, jak ho zabili. Tak tohle je fakt trošku šílený na mě, lidi. Já jsem to vůbec nepochopil, on umřel a najednou se prostě probral v sauně, ale není to sauna, jo, vypadalo to tak jenom, je to nějaká respawn místnost. To je krutý. To jsem nevěděl, že než kliknete na to tlačítko, tak se nacházíte prakticky tady. A už to pokračuje. On se objeví znova na ostrově. OK, ne, tak teď někde v kejvce. Asi jde těžit. Co jde těžit? Typa hustě, kámo, spadne to na tebe. To je štěrk bez tak nahoře. Dávej si pozor, ať to na tebe nespadne. Wow. To byl fakt štěrk. Nebo písek, ne štěrk. Jak ty bloky spadly? Ty bloky vůbec nejsou na svých pozicích, že spadnou jakoby dolů, prostě přímo na ten blok, ale různě se od sebe odrážely, tak tohle je krutý. Jak ta Minecraft gravitace proboha funguje? Tady to vůbec nechápu, lidi. Fakt hustý, fakt hodně hustý. Co to je za vodu? Fuj, jako abych do té vody asi nestoupil. Když vypadá nechuť, teď se to úplně nějak rozplizlo, tam totiž natekla voda a ten štěrk prostě... Udělal to, co normální štěrk, že by takhle změnil tvar. Co to je za orečka? Jo, to je redstone. On našel diamanty. Kámo, tak to seš mega bohač, protože realistický diamanty jsou tisíckrát cennější než Minecraft diamanty. Koho zajímají Minecraft diamanty, lidi? Nikoho. Ale realistický diamanty jsou krásný, lesklý. Ty Minecraftový jsou takový nudná textura. Zajímá mě, jak bude vypadat, až je vytěží. Běž je vytěžit, dělej. Redstone, ten se asi brát nebude. Na co vám je na skybloku redstone, lidi? Na skybloku vám je redstone úplně na nic. Oh. Co tam dělá zombík? Co má krumpáč? Sekni ho do hlavy! Bam!
Zase mu sekl hlavu, to je nejběžnější praktika, jak zabijíte zombíky v realistickém Minecraftu. To je fakt hustý. No, to tělo spadne na zem, nebo on jde dopředu. On se vypaří? Tak to by mě ani nenapadlo, že zmizí takhle. Co mám v plánu teď? Jde vytěžit lapis, to je asi lapis, tohle jsou diamanty. Už je vytěž. Ty diamanty vypadají úplně hustě, lidi, ta textura se mi neskutečně líbí. Koukněte se na ní prostě, jak z toho koukají ty kousky. O můj bože, to vypadá geniálně. O, tam byla láva? Ono to spadlo do lávy. Tak to by byl hodně naštvaný, kámo. První diamanty a takhle o ně přijít. Co dělá? Co dělá? Počka, tam jsou! OK, tak naštěstí to nespadlo do lávy. V normálním Minecraftu byste už byl asi bez diamantů nejspíš, ale tady v tom realistickém máte štěstí, že se to rozsypalo všude okolo a nejenom dolů, takže jste si ty diamanty zachránili. Koukněte se na to. Má prostě diamant, jo, ten lesklý diamant vypadá fakt hezky. Leskne se. Přesně jak jsem říkal, vypadá úplně geniálně oproti klasickému. Kam jdeš, kámo, nekopej, tam může tam být láva. Jak se to rozpadne, ten stone? To je úplně jako kdybyste těžili v reálu. Já jsem tam v reálu nikdy netěžil, a takhle si to nějak představuju. A vezme si... Žebříka jde nahoru, OK. Jako vemte si, že jste prostě v reálu takhle v kejvce. Máte v jedné ruce krump, těžíte si tam, jo, jdete si dál. Pak si dáte někam žebříky jenom z ruky. To je bylo hodně lehčí cestovat než normálně. Škoda, že to tak není. Co udělat teď? Leze nahoru. OK, on tam má díru 1x1. Kámo, 1x1 se stavět nemá, takže on teď asi leze nahoru. Nebo co se bude dít? Už je nahoře, ne? Jo, už je nahoře. A... dá tam nějaký bloky. A udělal si pec. On má diamantovou lopatu. To udělal z toho jednoho diamantu, co měl, lidi. To vypadá hodně dobře. Musím říct, že abych to asi neudělal lopatu. To mě přijde zbytečný celkem. Lopata vám stačí klidně. Klidně i kamena. Takže docela vyhozený materiály. Ale měl jenom jeden diamant, tak ho chtěl si využít. Chtěl si udělat první diamantový nástroj prostě, lidi. Pochopte ho. co to vyrábí? To voda vypadá taky hodně hustě. Já si tenhle Minecraft chci zahrát, prosím, pošlete mi někdo odkaz na stažení, mě se to hrozně líbí, já to chci taky hrát. Nejsou tam mobové, zatím normální jsem neviděl, zatím byl jenom zlý, ale byl tam vlastně villager. Co dělá? O, tohle je uhlí, tak to uhlí vypadá neskutečně realisticky, takhle vypadá uhlí i v reálu, lidi. On to zapálí torčkou. Kámo, takhle to v Minecraftu nefunguje, tam to začne hořet automaticky, když to dáš do pece. Hele, tohle bys měl opravit. A už se to vypaluje. On si udělá cihle, jasný. Asi bude stavit barák, chápu to tak, že bude stavit barák z cihel, což je asi nejvíce realistický materiál na světě. Tam je creeper, nebo co tam bylo? Ty cihle, tohle je úplně jak cihly v reálu. Tady z takových cihel máte nejspíš postavený barák, to je hustý. Prostě on má ty cihly, co máte vy v reálu, ale v Minecraftu, který je ale realistický, takže to prakticky reálný svět, ale v Minecraftu, chápeme se. Vezme si ty cihly a co bude dělat? Kam je dáš, kámo? Postavíš si barák, musíš prvně vycraftit cihlovej blok, jestli se nepletu. Až potom můžeš udělat jakoby barák. Jak to rozbil? Vem si to, radši pece vždycky hodí mi tu sebe, když si chcete třeba upéct jídlo nebo réčka. Jako tady tohle je hodně dobrý místo na postavení si baráku. Má to všude okolo sebe vodu, přírodu, co víc si přát, lidi, co víc si přát, tohle je nejlepší místo na to tam postavit dům. On už to staví. OK, jak to vycraftil na zemi a má cihlový blok, tak tohle je mega. On si to vezme a jde to, to vypadá hodně dobře, takhle prostě vypadají interiéry starších domů, že to si tam mají takhle ty cihly jenom. To vypadá neskutečně, už to staví. Koukněte se na to, jak to vypadá dobře. Cihlovej dům! To je takový dům, bych v Minecraftu klidně bral, jenom já neumím tak dobře stavět. Koukněte se na to, jak to má postavený. Už má další patro, už má i střechu. OK, tam ti bude zatíkat, kámo. Musíš ty mezery vyplnit. Už je vyplnil dokonce s lebama. A jde dovnitř. To je prostě, jak když vcházíte domů ze školy, lidi, tak nějak takhle on se cítí, je to prostě hrozně realistický, jak se to naklání. Tohle je mega. Klikněte dole na tlačítko like a kupte si můj boží merch.